Tak jo, už tu. Protože já každou přestávku začnu psát. A proč to nenapíšeme dneska? Ne, Dopíšeme to dneska, protože ti tam napíšeš 5 větíček. Ti říkám, už má zlomený křídlo, jak přemýšlej, co bude dál. Já už vím. No tak vidíš, když to víš, tak to tam naškrábá. To měla teďka nahoru. Ale první. Všech 5 vět. Ne, doděláš to, Honzi, ne, žádný život. Teď mám to vyzkoušet tohle. Ještě se jednu zakouřujeme a pojedeme. To už máš půl pátý. Jo, až to bude 16. A teď ve středu na den. Ne, ve středu mám školení. No, tak to školení. Tak A mám jenom do pol. No, tak to. Tam obědnej někde a No, ve čtvrtek mám. Máme kdy můžeme jít do gymu? Teď koncem cykláka ne. po prázdninách. Ale A budeme i o prázdniny, ale teďko ne. a proč? Teď četí máma na Protože dovolenou. pojede na tu dovolenou. Chceš něco si koupit na dovolený? Chceš jít na velílet nějaký? Jakože bychom jeli do toho, jo? No já jsem Ne. já nevím, jak je daleko tady od. Já chci jít do toho? Jak to? 3, 2, 1. Jo, Akvaparku. ale to jsem řekla v létě. Jo, teďko musím jít. Co?